Potom jim to donesem. Čtvrté místo, Pustimiř 2. Počká si vezmete jídlo. Čekáme. Třetí místo, Luleč Broučci. Kde je vás Věsnická? Pojďte další. Ještě všichni. Druhé místo, Topolany. První místo, tam. Pustimiř 1. Jani, ty jsi tak dobrá. Ani jako dva poháry hasičové 15. Takže já vám přeji, abyste se šťastně navrátili domů a příští rok, abyste se tady zase ve zdraví setkali. Já děkuju paní starostce, já děkuju panu starostovi. Já bych chtěl poděkovat všem sponzorům a tělovýchovné jednotě, že nám zapůjčila hřiště. A já si myslím, že to bylo řečený. Pořád přijďte domů, jsme rádi, že jste přijeli a doufám, že příští rok přijďte zase. 3krát nazdar! Ahoj! Ahoj.